musím spravit. Když teďka o tom přemýšlím, tak hrozně mě vadí, nebo vadí, mrzí mě to, že strašně jsem, ukrojila jsem jim nějaký to dětství. Oni mě to teda nikdy jako nevyčítají mě to. Třeba teď jako vůbec se k tomu ani nevracím, jenom s tím Ondrou, s tím prostředním. Ale to spíš, že mluvíme o tom jeho jako teď problému, o jeho, potažmo mým teda, že? Ale prostě připravila jsem sebe o děti, o jejich nějaký zážitky, které prostě šly kolem mě. Myslím, že jsem teď už některé takové situace aj měla, ale nikdy jsem po něm nešáhla, nebo neřešila jsem to tak, že bych řekla, tak teď si dám panáka, to určitě ne. Ale zklamala bych strašnou spoustu lidí okolo sebe, kteří mě dali možnost aj pracovat vlastně tam, kde věděli, že jsou alkoholik. A prostě tyto lidi bych zklamala, děti samozřejmě. A to už by se asi do pořádku nemohlo dát nikdy. S nejstarším synem jsme tady dělali 60 dírek na tuje a ještě 60 pyžámek jsem na to musela ušit z perlinky, protože zase synátor, aby nám to tady neuhynulo, aby nám to nezežrali králíci zajíci. Moje matka mě neustále vykládala, ty se nikdy nevdáš, protože jsi hrozně ošklivá. Prostě ty se vůbec nepovedla, ty nejseš inteligentní, protože nečteš, takže já jsem jak blbec furt chodila do knihoven, četla jsem. Matka měla ráda historické romány, abych se jí vyrovnala. Půjčovala jsem si historické romány, abych s ní o tom mohla vykládat. No, strašně jsem to užila potom, aby jako jsem měla jako její pozornost, jo. Asi jsem nebyla chtěný dítě, nebo jsem neměla být jako holka, no. Nebo já nevím. Ale prostě všechno jsem měla jako špatně. Všechno bylo špatně, co jsem udělala. Máma měla hodně společnosti vždycky. A já jsem si samozřejmě jsem si tam taky přihřála polivčičku. Ale ráno třeba mě, že jo, kocovinka se objevila a maminka mě řekla, no tak čím se spokazila, tím se naprav. A hned ráno už jsem si, že jo, dala bez nějakých problémů, že jo, pivo nebo něco. A to říkám, mě bylo 14. Manžel chodil, že jo, na směny. Tak už jsem si potom kupovala sama, že jo. Po večerech jsem popíjela, ale to začalo nevinně sedmičkou jiná, že. Takže to bylo takový jako na to množství, který jsem vypila, potom ta sedmička je srandovní jako. No. A potom to samozřejmě se začalo stupňovat. Sice jsem nastoupila do práce, kde trošku jsem to omezila jeden čas, ale nevypustila, omezila jenom. No, ale jak potom děti už dospívaly a už vyletěly pak z těch různě měli svoje, takže jsem zůstávala hodně sama. No tak jsem si koupila litr, dva, vždycky jenom víno teda. No a teda ty konce byly tak, že třeba 8 litrů na víkend byla taková norma. Jo. No ovšem potom, jak se to stupňovalo, tak jsem začala mít problémy v práci, kde teda samozřejmě to dopadlo tak, že jsem dostala výpověď a musela jsem nastoupit, to už se jako stejně nedalo jinak udělat, protože tam fakt byly ty halucinace a prostě bylo to delirium.
tak jsem nastoupila na oddělení 12 k druhé léčbě. Tenkrát se mě teda něco podařilo v tom mozku převexlovat a opravdu od té doby, co bylo 20. srpna 2014, jsem odcházela z Černovic a od té doby jsem se nenapila. Do hospody já ani nechodím, jsem tam někdy, protože jako za chvíli jim nerozumím, že? Bývaly časy, kdy jsem jim rozuměla. Jo, ne, pan soused. Ahoj. Spoustu těch špatných věcí z toho delíria mám pořád v mozku. Dodnes nevím, co fakt bylo pravda a nebylo pravda. Je to všechno strašně úplně opravdický, jako co se děje v těch halucinacích. A prostě je to strašný stav. Mně začalo z kachliček, z obložení, na mě lezly jakýsi drátky, které ze začátku vůbec mě nevadily, protože se mě to nedotýkalo. Ale potom to začalo být obtěžující, že se ty dráty kolem mě začaly motat, přestože byly stříbrný, byly krásný, ale motaly se mě kolem krku, kolem hlavy. A já jsem byla schopná je zahnat jedině zapalovačem. Jo, to jedině. Takže tam teď zpětně vím, že tam hrozilo strašných věcí, jako třeba podpálit barák a podobně. Teď to kolem toho baráku, je teda ten zedník, to jsou zvědavá, to bude krásná práce. Všechny děti bydlí v Brně, tady se chodí akorát najest, dobře, u maminky. Co mě vlastně vždycky přimělo k tomu, že si to dám, bylo výmaz hlavy, totální výmaz hlavy. Jsem potřebovala vymazat hlavu. To je prostě takový, prostě ty starosti okamžitě všechny odpadly. Že bylo to potom ještě horší, druhý den to je další věc a proto se to zase dopíjelo, aby to zase přešlo, protože že jo, byly tady exekuce, bylo tady všechno. Nedej bože, když jsem zahlídla z dálky nějaký proužek, zelený, modrý, červený, tak už prostě nervy a už první moje cesta otevřít dveře a nalít si, Jarek, my jsme tady ještě topívali dřevem, tak Jarek prvně šel dělat dřevo, než udělal dřevo nebo než nachystal do krbu, tak já frk a už jsem sobě měla hnedka dvojku na ex. Na prudko, honem rychle. Ale třeba někdy jsem si nedala to víno, ale ten třes byl ráno, no tak jsem to začala kombinovat lékama, což je Lexaurin, což je šílená kombinace. Každý den ráno Lexaurin, a nebo to víno, po víně ještě pořád třes, tak se to zazdělo Lexaurinem, protože tolik vína nemůžeš si vysídat, když jdeš do práce. No, tak to bylo. Teď jsem teda fakt spokojená, šťastná. Daří se to, jak má všechno. Takže vlastně takhle to mělo být, no, škoda mých nějakých propitých 30 let. Jako měla jsem prostě k tomu úplně ideální podmínky, k tomu se stát alkoholičkou, to teda určitě, jo. To jsem...